Krásný čtvrteční večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované, moc vás všechny vítám u vašeho oblíbeného pořadu Večerní zprávy a doufám, že přijde Artuš, jo? On tam neodpočívá, on je dneska nějaký zmožený za celý den, tak doufám, že vy nejste takto zmožení a že se společně podíváme na to, co vás zajímá. Přátelé, já teda musím říct, tím úplně začnu, jo. Já si myslím, že Česká republika má poměrně dost problémů a nakumulovaly se ty problémy a potíže tou nefunkčností české vlády a urychlilo to ten proces, že jdeme tam, kde slunce nesvítí. A proto bych očekával i od českých médií mainstreamových, že se tomu budou více věnovat. Jo. Třeba Dozimetr. Jo. A už je tady kluk. Tak tě taky zdravíme, kamaráde. Že se tomu budou více věnovat, tomu Dozimetru a podobně. Ne, oni se věnují tomu, že v Rusku se padá z oken, ale že se u nás padá z oken kvůli Dozimetru, to se nikdy nedočtete moc. A když do toho nějaký ten novinář začne jako trošku šťourat, tak už je oheň na střeše, už je to špatně. A já bych byl docela rád, kdyby se věnovali naši novináři trošku více České republice, protože skutečně je tady spousta zajímavých věcí, které nejsou úplně veselé a bylo by třeba je vytáhnout na světlo světa a nejenom to, že tady vemou teď nějakého chomutovského primátora, který někde cenknul nějakou zakázku, to dělají všichni prakticky jako čest výjimkám teda, jo. Čímž to neomlouvám, tím jenom jako chci říct, že si všimněte, že se tam vždycky zdůrazní například to, že je z hnutí ANO nebo SPD, jo, a tak. Ale tady opravdu máme gigantickou kauzu kriminální, která nesnese srovnání snad jen s tím, co bylo na přelomu milénia a pohoda. Nikde se o tom nic nedočtete. Teď se to pořád odsouvá. Teďko jako jestli teda vůbec do konce roku ten soud proběhne nebo ne, nebo to bude až příští rok a ono to tak jako vyšumí a dostracená. Ne, přičiněte si toho, přátelé, že se to takhle děje. Každopádně teďkon ofenzíva, jo, hrozná ukrajinská ofenzíva. Jsem o tom hovořil dneska na kávě s Vojtěchem a moc vám děkuji za ty mohutné reakce na to a za tu diskuzi, protože to je to podstatné, abychom se o těch věcech bavili, protože ne každý na to musí mít stejný pohled. Ale tady zhruba mužstvo o velikosti pluku, něco mezi plukem a praporem, zaútočí na část zhruba 15-20 kilometrů Ruské federace. A tady z toho jsou druhé Vánoce. Jo. Tady už se říká, podívejte se, jaká to bude ofenzíva a jak teď to Rusko dostane na prdel a tak, ale takhle to přece vůbec není. Já jim rozumím, těm některým vojákům, že prostě se chtějí ukázat a že nechtějí pořád jenom bránit, že taky potřebují útočit. Ale z taktického hlediska to považuji za obrovskou chybu. Obrovskou chybu a to se uvidí teď v příštích 2 měsících a myslím si, že v tomhletom dostojím pravdě, že tomu tak bude a já tady na to rovnou navážu, protože on se k tomu už vyjádřil samozřejmě Kirilo Budanov, na to jsem čekal. Hlavní ruská ofenzíva skončí za 1,5 měsíce až za 2 měsíce. V rozhovoru pro ukrajinskou verzi časopisu Forbes, no to je opravdu taky perfektní, to řekl náčelník ukrajinské vojenské rozvědky Kirilo Budanov. Potvrzují to podle něj zkušenosti z 10 let probíhajícího konfliktu, kdy ofenzivní potenciál žádné ze stran netrvá déle než 2 měsíce. Já k tomu jenom dodám, že ovšem v těch předchozích 10 letech nepřešla ruská ekonomika na válečnou ekonomiku, jako teď v posledních 2 letech, to je první věc. A druhá věc, nepřimkla se a mnohdy i z donucení k takovým státům, jako je Severní Korea a Irán. S Iránem má dlouhodobě dobré styky, to nebudu tvrdit, že ne. Ale třeba KLDR, to je poměrně docela překvapení. A je to pro ně oboustranně výhodné, protože KLDR tam teď bude čerpat v době těch povodní od nich pomoc materiální, určitě i finanční, výměnou teda samozřejmě za další dělostřeleckou munici, zvláště T-34,
ty, já nevím, 152 a 155 a tak dále, ty granáty. A teď jsme u těch granátů. Tak přátelé, vyšel takový zajímavý článek o tom, že jsme těch granátů dodali prý 45 tisíc kusů jenom. Že to vůbec není pravda. To, co se tady říká, že tam šlo 500 000 a já nevím, teď jsem psal někde 250 tisíc, ale že je to pouhých 45 tisíc kusů granátů, to je nic. To je prostě nic, to je vystříleno, když to přeženu za týden. Takže tady vidíme, jak jsme v tomhletom bezzubí, v podstatě bezmocní a neustále si hrajeme, že to můžeme nějak změnit. No nic, přátelé, jdeme pryč od války. Mají práci a přesto nevejdou. Česká střední třída dostává co proto. Ano, česká střední třída dostává co proto, protože se nesrovnávají platy ani zdaleka za těch 2,5 roku. Všichni bez zbytku jsme přišli o 37% úspor díky této vládě. Oni samozřejmě budou říkat, že to je kvůli válce na Ukrajině. A to je částečně pravda, ale jakou roli v tom hrají? To je dost podstatné. Drahá energetika, tak to je čistě na tady tom, protože jako prakticky čistými vývozci jsme ještě pořád, takže bychom si měli dokázat zajistit levnější energetiku, ale jak vidíte, tak tomu tak není, dokonce je jedna z nejdražších. A pak se tady smějeme Maďarům a Slovákům a já nevím komu, že berou z Ruské federace, přitom ta cena u nich je diametrálně rozdílná. Máme drahý plyn, to teď ještě uvidíme, jak plyn vyskočí, na to jsem moc zvědavý, protože ta část té toho malého úseku té fronty je shodou okolností, to je náhodička, zrovna tam, odkud ještě proudí plyn do Evropy, je to poslední místo. Já na náhody nevěřím, přátelé, jestli někdo, jo, tak v pohodě, ale já si prostě nemyslím, že to je náhoda, já si myslím, že Ukrajina už hraje o všechno a je to taková ta předsmrtná křeč, jo. Tak proto se tady to děje, tak jsem se k tomu takhle vrátil, jak vidíte, obloukem, protože všechno souvisí se vším. Je to provázané. My dneska máme dotační ekonomiku, já to řeknu naprosto otevřeně. My se dneska vůbec nemůžeme bavit o tom, že bychom byli průmyslovou velmocí, i když ta čísla, co se týče automobilového průmyslu vedle Volkswagenu, pořád vypadají nádherně. Ale pozor, nechme se zmást, přátelé, to není jenom díky Škodovce, to je samozřejmě i díky Hyundai a Kia, nevím co všechno, další auta, která tady se vyrábějí, nebo jejich komponenty, nebo subdodávky a tak dále. Slovensko už je na tom bochlup lépe, bych řekl. A na tady to dojedeme, jo? Protože ve chvíli, kdy ztratíte tu střední třídu, a to zvláště u lidí, kteří jsou malými podnikateli, to znamená živnostníky, tak to je začátek konce, pokud teda by tady měla být nadále nějaká kvázi kapitalistická společnost. Školení pro úředníky skončilo fiaskem. Nejsem ten, kdo to způsobil, říká Bartoš. No samozřejmě. On za nic nemůže. On, který nejvíc tady křičel vždycky, že má někdo odstoupit a že kdyby to udělal pirátský ministr, tak okamžitě odstoupí a podobně. A teď se mu nechce z toho dobrého místečka, protože on jako má z těch všech, co tam jsou, když se podíváte na to, jaké má všechny funkce, tak to je moc hezký místo. To já mu rozumím, že se mu odtud nechce. Teď máte tu moc, teď vás všichni zdraví. A pane ministře, a pane vicepremiére, pane předsedo, a tak. Mlaská se. Nevím, jak to říkali u Podkovy. Můžeš žrát, ale nesmíš mlaskat. A tady se mlaská ve velkém. Já doufám, že Piráti skončí. Já vůbec těm průzkumům, to je další zpráva, vůbec tomu nevěřím. Nevěřím tomu, že mají 11%. Nevím, kde by je vzali. Jo. Spousta těch lidí, kteří je volila, tak se od nich odklání a nebude je volit znovu, protože tohle je takové fiasko s tím stavebním zákonem a tou digitalizací celkově. Když se budeme bavit o digitalizaci, jak je to jeden velký průšvih. Takže já tomu nevěřím, že mají tolik. To, že přísaha je na 5%, to ano, ale trošičku tam matláci, někteří novináři dávají dvě věci dohromady a to je buď to teda přísaha nebo motoristé a přísaha. Tam je úplně jiný přepočet, jo? Takže to bych byl velice opatrný. Takže když se budeme bavit čistě o přísaze, tak ano, tak si troufám tvrdit, že jsou na 5%. Ale co mě rozesmálo je, přátelé, že TOP 09 je prý na 5%. No tak to nevím tedy, jestli se dostala TOP 09 na 5%. ČES snížil zisk. V pololetí vydělal pouhých 21 miliard korun. To je, vidíte, rtušité peněz. No tak samozřejmě optimalizuje, ne taky. Protože
se nebude platit taková daň z větru přece. To je úplně nesmyslná, stejně věc už dávno, jo, protože to vůbec nechápu, proč se to ještě aplikuje, nebo takhle, já to chápu, oni potřebují, aby ten rozpočet měl co nejnižší schodek, aby to tak nějak jako vypadalo, jo. Ale už teď tam v tom lžou jak blázen, takže tam se není o čem bavit. Také věc, která s tím souvisí. Jsme na chvostu Evropy. Čeští zemědělci dostávají na hektar nejméně z Evropské unie. Tak překvapuje to ještě někoho vůbec. Samozřejmě, oni je chtějí úplně odkázat na dotace. Dneska v podstatě je pár zemědělců, kteří nežijí dotacemi, ale to určitě ne ve velkém. To v žádném případě není možné, zvláště pokud se to pojí na nějaký petrochemický průmysl a tak dále, jako přimíchávání biosložek a tak, tak tam vůbec nemůžou fungovat bez tady toho, takže málo se čerpá asi. Když tady se nám pořád tvrdí, jak čerpáme hodně, akorát, že se za to staví cyklostezky a rozhledny, místo toho, aby se za to dělaly dálnice, no, tak to potom podle toho vypadá. Tohle to teda musím říct, že byla pro mě překvapivá zpráva. Francouzský prezident Emmanuel Macron podpořil nároky Maroka na spornou západní Saharu, čímž si proti sobě poštval Alžírsko, s kterým mají vysoce nadstandardní vztahy. A tak jsem si jako říkal, proč tohle udělal, a pak mi to došlo, protože samozřejmě přes Maroko jde plyn, takže oni potřebují plyn z Maroka a tím pádem nebude Francie závislá na té Ruské federaci. Jak se nám tady pořád říká, tak to je ten hlavní důvod. Banky stojí na brzdě, no aby ne. Hypotéky zůstávají drahé i přes kroky České národní banky a snižování úrokové sazby. Říkal jsem to tady, nepřekvapuje mě to ani trošičku. Říkal jsem, že naše banky jsou nejvíce konzervativní na světě, proto se jim také nejvíce daří, mají nejvíce peněz a nejvíce nás stáhnou z kůže. Zkuste dneska jít si vyřídit běžnou hypotéku, to podle mě není vůbec možné, pokud jeden nebere 100 a druhý 50 tisíc, tak o tom nemůže ten člověk se ani přemýšlet, nebo nemá nějaké další zajištění a tak dále. A banky v tomhle tom jsou jako velice opatrné. Tak, přátelé, o plynu, že skokově zdražil, jsem vám říkal, takže tím pádem je to všechno. Já vám přeju, ať máte krásný zbytek večera a živé vysílání dneska Vojty a Vaška, jak si můžete přepnout ve 20.05, pokud máte chuť na viděnou.